Ahoj, zdraví tě Tomin z ostravského Action Shopu, tentokrát s programováním HAL ETU, což je procesorovka, kterou najdeme v drtivé většině zbraní Spetsnaz, co u nás najdete. Začneme jednoduše. Nejdřív si zapojíme baterku. Potom, co zapojíte baterku, se vám ozve tenhle tón. Abyste začali programovat, musíte z režimu Save na Automat a Semi. Opět slyšíme zvukový signál. V tuhletu chvíli 1. Počet pípnutí ti bude ukazovat, ve kterém programovacím módu právě jsi. Jedno pípnutí je selektor na plný automat, 2 pípnutí jednotlivá střelba, 3 pípnutí je citlivost pouště, 4 pípnutí je přednatažení pístu a 5, jestli máš zapnout aktivní brzdu. Poté, co jsi vybral, musíš přepnout selektor do pozice automatu a můžeš nastavovat to, co jsi vybral. Pro snadnější pochopení si to ukážeme následovně. Chci si nastavit trojrannou dávku, která bude na režim automat. Vezmu zbraň, zapojím baterku a potřebuji se dostat do programovacího módu. Z režimu Save udělám plný automat a jednotlivky. Vím, že jsem v programovacím módu. Vím, že mi to píplo jednou, tedy se chci dostat k programování selektoru na plný automat. Přepínám na automat, který teďka pípá jednou. Když pípá jednou, je to plný automat. Aby jsme měli trojrannou dávku, potřebuji to zmáčknout. Jednou, teď bychom měli semíčko, znova, slyším 3 akustické signály, to znamená trojranná dávka. Podržím spoušť. Po zapípání vím, že to je uložený. Vystřelím si třeba jednou. A teď mám trojrannou dávku. Což je za mě moc fajn. Teď si ukážeme, jak nastavit citlivost pouště. Citlivost pouště je v tabulce ukázaná pod trojkou, tedy 3 akustické signály. Jdeme do nastavení. Jsme v nastavovacím módu a máme jedno pípnutí. Potřebujeme 3, druhé pípnutí, třetí pípnutí. V tuhle chvíli, aby jsme nastavili úroveň citlivosti, dáme automat a máme tady 1 až 5. S tím, že jednička, která je v základu, značí 20%. Je to tedy 20% síly výstřelu, tedy nejcitlivější spoušť. Pro příklad dáme si 5, tedy nejméně citlivou spoušť. Potvrdíme si podržením spouště. Uloženo. A teď, když budeme střílet, tak opravdu spoušť musíme mačkat až skoro úplně dozadu. Věřím, že tohle video vám pomohlo pochopit kartičku, kterou jste našli u svojí repliky, která má HAL ETU v sobě. A kdyby ne, stavte se za námi do Brna, do Prahy, do Ostravy, kde vám rádi pomůžeme. Díky za pozornost a mějte se. Zatím čau.